Pan Pavelka telefonuje do Institutu profesní kvalifikace a žádá informace o nabízených kurzech. Rád by chodil do zahradnického kurzu, aby si zvýšil kvalifikaci a dozvěděl se o nových metodách práce. Dobrý den. Dobré ráno. Je to Institut profesní kvalifikace? Ano, samozřejmě. Jak vám mohu pomoci? No, doslechl jsem se, že nabízíte nějaké kurzy pro zahradníky. Mohl byste mi říct nějaké bližší informace? Samozřejmě. Nabízíme zahradnické kurzy a kurzy pro úpravu parků. Jaký je v tom rozdíl? No, kurz zahradnického plánování je zaměřen na péči o parky a zahrady. Zahradník je znalec. Musí znát různé druhy půd, podnebí a všechny vlastnosti potřebné pro pěstování rostlin. A co je správce parku? Od správce parku se neočekává, že bude plánovat, protože správce připravuje projekty. Stará se o soukromé a veřejné parky a zahrady, o pěstování rostlin, ale neočekává se od něj, že rozhoduje o vhodnosti rostliny a tak dále. Aha, a vydáváte na konci těchto kurzů oficiální certifikáty? Ano, samozřejmě. Pokud se chcete stát zahradníkem nebo správcem parku, můžete navštívit zdejší kurzy profesní kvalifikace. Tyto kurzy trvají 1 nebo 2 roky. Na konci kurzu můžete získat certifikát. Vše, co potřebujete pro účast v kurzu, je maturitní vysvědčení. Existují jiné možnosti? Ano, další možnost je začít pracovat přímo v jeslích. Ve školce se můžete naučit práci v přímém kontaktu s přírodou. Můžete se také dozvědět hodně informací od dobrého a zkušeného zahradníka. V každém případě musíte mít skutečný zájem a minimálně 7 let praxe, abyste dosáhl dobré profesní úrovně. Ano, děkuji. Já vím, že mám už nějaké zkušenosti, protože jsem 2 roky pracoval ve společnosti, která se starala o parky. Teď bych měl začít pracovat v zahradnické společnosti v Písku. Proto bych chtěl zlepšit svou odbornou kvalifikaci a získat certifikát. Máme také podobné univerzitní 3-leté kurzy. Tady v jižních Čechách jsou například kurzy na univerzitě v Českých Budějovicích. Nebo i v jiných městech, například můžete využít nabídky kurzů na univerzitě v Táboře nebo v Plzni. Dobře, děkuji moc za informace. Bydlím tady v Písku, takže bych chtěl chodit do místních kurzů. Naschledanou. Naschledanou. Děkujeme vám za zavolání a přejeme hodně štěstí v novém zaměstnání.